Tak a tady, dobrá zpráva. V minulém videu jsem uvedl, že se mi jedno video nenatočilo, neuložilo teda, ale uložilo, chvála Bohu. A tady jsem zmínil takový prudký kopec, že jsem ho vyjel na kole a i za 3 minuty myslím, ale většinou za 5. A tamhle on je, tady, nevím jestli tady půjde vidět, za tím bodlákem, no asi na počítači to vidět půjde. Tam je ten kopec. A já už k tomu půjdu. No a tady se podíváme, tady už to začíná. Tady jsou ty lesy napadlé kůrovcem a tady to je už vyrubané. Tak bude pamateční video, protože no ale sadit se budou ty listnaté. No a tady je normálně ohlý strom, což to jsem ale viděl poprvé v životě. V lese aj vyhládne. Už jsem se dal. A tady je, vidím, no, tady je cosi žlutého. Co to je, nevím. Jakési zvonečky. Něco mi letí před objektivem. Tady normálně jede i auto a tady je zakaz vjezdu. Tady nemají co auta jezdit. Ten zákaz vjezdu je hodně kilometrů ještě daleko dolů. No, městská policie Rožnov nad Roštěm bude mít takový námět, no. Natočil jsem asi aj značku toho auta. To je pokutka jak Brno. A tady ten ohlý strom. Toto je ten samý kopec, jak jsem točil z vrchu. A tady je trochu v nižší poloze. Nějaký warning. Co se tu bude dít? Nemáze přišli. Abych babičku nevlekl do toho nejprudšího kopce, tak jsme to vzali takhle oklikou. Jinak by jsme museli přijít tam s tama a tady má to vzít tak navrch, teď tím nejprudším kopcem.
Práce v lese, vstup na vlastní nebezpečí. Zvýšené nebezpečí úrazu. Tak nejdříve dolů. To je ten kopec. Tady při tomto videu musím klást důraz na místní valašskou flóru, protože tohle video je dárek pro sestru v Kristu, paní Denny Mich z baptistické církve, ale já jsem katolík. A ženy mají rády květiny. Stejně jako já. No to ty lopuchy, to ještě nic není. Tam budou i větší. Tam je také krásné místo, kde bývá hodně motylů. A já ho natočím. Ale teďka natočíme ten kopec. Teďka couvám. Už je na vrchu, už jde babička se Štěpánem. Škoda, že už jdou, protože já jsem chtěl natočit ten kopec bez lidí. Jak by to šlo dobře poznat, jaké je to výška? Takhle, když budu zabírat, to je ten kraj, takhle, takový úhel. U toho vidíš, že to je nějaké stoupání. Protože, když jsem to točil na té, k té, cestou k té velké lhotě, jak jsem tam vezl to kolo v jedné ruce a šel jsem při něm pěšky, to nevypadalo, jak kdyby byl kopec. Ale udychaný jsem byl jak nikdy. Teď za celou tohle cestu na ten vodník jsem se pořádně nezadýchal. A to jsem vezl Štěpana na zadech, běžel s ním, ten poslední kopeček. Jenom nohy to odnesly. Trošku na makačka. Jednou jsme tady jeli s někým, už nevím s kým. Už se stmívalo. Tady už byla dost tma. A tady jsem zatočil v té zatáčce a pak jsem to spustil dolů z toho kopce. A div, že jsem nezjel té propasti. Protože byla tma, že nebylo vidět vůbec nic. Tak. No je to, nevím jestli to poznáte, ale ten kopec je fakt prudký. No a řeknu ten úsek, tak se to zatáčí, tam to vede nahoru. Na těch 5 minut. Vlastně tady už dole je taková rovinka. No a jak začíná to ten kopec právě? Tak mě trvala cesta nahoru 5 minut a rekord ty 3 minuty. Ale opravdu si myslím, že ten 5 minut, těch 5 minut je tak jako rád, jakože to je celkem dobrý výsledek. Běžně ho člověk dosáhne. Není to žádné nic těžkého ujet za 5 minut. Ale za ty 3 minuty. To teda je extra si výkon. Protože to je fakt, to je náročné i na dech, i na svaly, na nohy.
Tak, a tady ještě záběr. Tak na to je určitě poznat trochu, že to je do kopce, když půjdu teda na vrch. Tam slyším nějakého dravce, ale pojď to slyšet v tom videu. Žebykáně. A jinak, kdo chce podpořit i finančně tvorbu na kanálu Michal Frnka Spisovatel, tak na prostřednictvím odkazu www.kosmas.cz může zakoupit knihu Zvláštní svět a nebo knihu pro děti a mládež Štěpanek, Veverka, Papaka a koho tak to dot. To samé kniha nebo knihy Dobrovsky Google najde. Nebo Heureka, nebo objednat u svého knihkupce, který to objedná přes Kosmas. Tak. Prostřednictvím internetového e-shopu lze objednat moje knihy. Samozřejmě, že ta videa točím zadarmo. Jedině, co to stojí, je tak elektrika, když nabíjím baterky. A to jenom tak, kdyby někdo chtěl podpořit moji tvorbu. No, tím se myslí i autorskou tvorbu, psaní knih. Krátká videa o těch knihách najdete na tomhle kanálu Michal Frnka Spisovatel. Na Facebooku existuje skupina Zvláštní svět knihy autora Michal Frnka, do které jste tímto zvání. Tam najdete i ukázky zdarma. Peníze nejde, stačí, co mám. Ale je to radost z každého prodaného vytisku. Moje hlavní povolání je pošťák. Knihy jako přivydělek. Neříkám, že netoužím po bohatství, to bych lhal. Ale zase, já jsem vlastně spokojený člověk, protože já jsem spokojený s tím, co mám, ale zároveň jdu za víc, protože jsem maximalista. Takže to je úplně jedno, jestli bych měl v práci plát, já nevím, 40 tisíc, nebo jestli by se ty knížky prodavaly za 100 tisíce. Maximalista znamená chtít třeba stejný plat, ale knížky prodej za třeba milion. A když to nebude, tak se nic neděje. Mě zajímalo, proč ten, co to je, sikáně, nebo ten dravec, proč tak kvičí? Tady se už pomalu dostáváme na místo, kterému se říká rampa. No já uvažuji, že bych to video na chvíli, jakože bych to video už uložil. A že bych natočil potom, až
to místo, které jsem chtěl. S těma velkýma lopuchama. To už je, pak už je níž kaplička. A že bych tam počkal na mámku se Štěpánem. Ještě kousek níž jsem jel, ještě tohle, to myslím v červnu, sbírat bez. Z bezu se dělá dobrá bezová sodovka. Naloží se to, já nevím, jestli na 3 dny, a i víc jak na 3 dny. Do sklenky zatěsní, dá se tam citron, cukr. Ono to jakoby začne kvasit, ale to není alkoholický nápoj. Je to takový bublinkový nápoj. Nevím, kde je recept. Já se to dlouho nedělali, dlouhé roky. Sama mamka nevěděla, jak se to tam má dlouho nechávat. Možná to bude někde na internetu. Ale ta sodovka je děsně dobrá. Osvěžující. Tu doporučuju. Teď tady všude letí nějaký hmyz a obtěžuje mě. Při cestě do, jako nahoru, na Javrník. To lítalo všecko kolem mamky. Kolem Štěpána Iň. Tak. Uděláme si zase nějaké selfiečko. Tady s přírodou, nevím jak to bude vypadat, jestli tam je vidět i za mě, nebo jestli jsem viděl jenom já. Teď asi budu vidět jenom já. Tak. Teďka každému jasné, že ty vykřičníky na těch stromech souvisí tady s těžbou toho dřeva. Protože se tu řeší ten problém s kůrovci a jak jsem řekl, na Velké Lhotě tyto stromy budou nahrazeny listnatými smrkové lesy. Budka pro ptáky, protože smrkový porost je vlastně záležitostí vyšších poloh. Tohle už jsou vyšší polohy. Nejsou to zrovna velehory, ale ten Velký Javorník má přes 900 metrů. Zajímavost je ta, že jak jsem byl na Phuketu, na ostrově Phuket, největší thajský ostrov, v té džungli, točil tam video. Takže mě neobtěžoval žádný hmyz, a to jsem byl v tropech. A tady, v České republice, on to bude určitě vidět i v tomhle videu, protože mi to tady lítá před... No já už tady vidím, já se teďka dívám do na obrazovku. A mi to celkem kazí video. Jakože mám rád všechny formy života, protože Bůh stvořil hodně druhů a rozmanitého druhu hmyzu. Hmyz je v podstatě člověkem vládce téhle planety, protože je zastoupen ve velkém počtu druhů, i co se kusů jednotlivého druhu týká. Asi bude hodně i ryb, hlavně díky oceánům. Tak. No akorát, že když ten hmyz mě tady lítá pořád, kazí video, jde tam, tu letěl nějaký pták, ale já ani nevím, který, to byla rychlovka, jsem neviděl pro ani barvu. No a tady jsem chodil běhávat.
Já jsem vlastně tady zatočil a pak to vede takhle nahoru, ta cesta. A pak na rovince po hřebení zase takhle celou délku zase po rovině. Pár kilometrů a pak dolů klesání a už dojdu k nám na Dolní Paseky. A to bylo celkem 7 kilometrů. Taky. 7-8 kilometrů to bylo. No, tady je ten divoký heřmánek. No, mi se zdá, že já jsem... Jo, tady jsem trál taky ten bez. Ale ten nevím, kde je. No, no tady je. No, už je odkvětli. Tamhle je zaplantány do toho smrku. Mluvil jsem o Honzovi Halamičkovi, pro kterého jsou taky natočeny tato videa. Natočená tato videa. A je to soused a jsou i z rodiny, tak nějak vzdálené. No a právě ti chlapi, mladí, co tam běželi, jak jsem jich natočil. Tam byl v modrém triku Martin Mareček, ten bývá hned vedle nás, sousedí s námi. Nebo jestli už bývá s přítelkyní, to nevím, asi že jo. Tak. Tam byl brácha od Honzy, Marek. Oni spolu běhávají. Teda ne Honza, ale myslel jsem to tak, jakože běhává ten Martin s tím Markem. Ten třetí, který byl s ním, a toho neznám. Kdyby se tady šli podívat, tady vlastně... Proč ne, že? Aby to bylo trošku jiné, takové zpestření. Jak to vypadá, já jsem tady už kdysi byl, mě tady štěpím na kole. Počkal tam dolů na cestě, já jsem si tady vyšel jenom kousek se porozhlídnout. Vlezu na nějaký pařez a podívu se, jak vypadá tady ta cesta z jiného úhlu. Tady nejdříve kopec. Babičce se to tu nelíbí, je to tady vykácené, ale příroda jak příroda. Pořád jsme v přírodě a patří to k tomu. Tak. Už jsem ještě trošku víc, že? Ale... Jo, ale... Musím šetřit moji achilovku. Já jsem před pár roky nalez. Pár let zpět. Ale byl jsem aj na preventivní, na nějakém cvičení. Trošku to se snažím protahovat. Právě mám dovolenou dneska. Měl bych spíš odpočívat, jenže já vždycky to dělám právě opak. Vždycky, když mám dovolenou, tak sednu na kolo a jdu právě do toho Valmezu do Čajony.
dalších let musím udělat takový si plán, svůj plán nějaký. Do Čajony musím taky jezdit, abych měl najet to, co vždycky, ale nejlépe po šichtě. A teď si vezmu dovolenou, prodloužený víkend, tak 3 dny v kuse by to chtělo zregenerovat, trochu odpočívat. Ale divné, že to tolik těch budek. To nevím, jestli to dříve bylo. Ale pánové mají večírek. Jdem se tam podívat. Je hraje nějaká hudba.